Kostel v Lohovci je zasvěcený svatému Bartoloměji a protože má tento víkend svátek, konají se tady tradiční krojované hody. Hody patří k tradičním svátkům snad každé moravské vesnice a nesmí chybět ani v Lohovci. Vždy jim předchází hodová mše v kostele, jehož zasvěcení se bude slavit. Po mši se všichni sejdou v hospodě Morava a může se vyrazit na obecní úřad za starostou. Právě na něm záleží, jestli stárci dostanou hodové právo a jestli se hody vůbec budou konat. Starosta samozřejmě právo stárkům mile rád udělil, a to rovnou na pergamenu spolu s několika povinnostmi, jako například dát dětskám na kolotoč, poslouchat drahé polovičky nebo mírnica se slopáním. Každopádně veselo mohlo začít a šlo se ke stárkovi Karlovi Vlašicovi. O tom, že se konají hody, musí vědět každý Lohovčan. Celá chasa s dalšími návštěvníky se proto vydala na krojovaný průvod obcí, který upoutal naprosto každého. Průběh, ale taky přípravu hodů mají komplet pod taktovkou stárci. Povinností to opravdu není málo. Zavolat tému hajnému, zajistit tu máju, jo, potom zajistit traktor, všecko a hlavně domluvit kapelu, ať ty krojovaní jsou a všecko víno. Já nevím, co všecko. Ve čtvrtek vykopeme jamu na máju, v pátek ju dovezeme ten strom, tu borovičku, v nedělu, v sobotu ještě postavíme a v nedělu můžeme začat, do kroje a jdeme. Naštěstí v tom stárci nejsou tak úplně sami. Hody by se nekonaly bez pomoci obce, ostatních členů chasy a dalších pomocníků. Všichni se podělí, co jsme v chasi tady, od malých špuntů až po velkých, jak se říká stárku, mužáku a... Kolik vás vlastně je v chase? 11 kluků a 8 děvčat. V průvodu a během nedělní i pondělní zábavy jsme si nemohli nevšimnout, že malé Lohovčany to ke kroji prostě táhne a folklor se tady těší stále většímu a většímu zájmu právě u dětí. Chasa v Lohovci tím pádem nemá jen bohatou tradici, ale dost možná má taky velkou budoucnost. Abych řekl pravdu, bál jsem se, ale je to perspektivní, myslím, že něco bude. Myslím, že se jim to začíná líbit snad a snad budu pokračovat v té tradici, no. Abych mohl doplnit, tak my jsme tady jedna veliká rodina, je to zakotvané hodně daleko jako v minulosti, to znamená, že ty děcka jsou k tému kroji táhnuté už jako od mládí, od raného dětství opravdu. Lohovecká máje svou krásou upoutala zraky nejen místních, ale taky celého širokého okolí a svou výškou dokonce o 3,5 metru trumfla loňský ročník. Tato krásná mája je vysoká celých 32 metrů a bylo pod ní veselo celé dva dny. Z Lohovce pro regionální televizi JIH, Josef Vališ.